Nazdárek Herpánek, tady je váš čuzáček. Tyhle videa jsou maximální kvalita, kterou můžu poskytnout. Není někdy moc dobrá, ale se dá vydržet. Tak, tohle je náš krasavec SmartWings Boeing 737 800. Asi jediný v Česku a možná i 10. v Evropě, ale to je jedno. Měl jsem dost velký štěstí, že jsem ho sehnal. Taky mě stálo skoro 600 korun, že jo? A tohleto, víte, proč mi to spadlo? Abych se vás zeptal na takovou malou otázečku. Jestli víte, kdo provozuje Herpu v Česku? Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Nevíte? Je to pan Kurďovský. Příjmení, teda jméno hlavní nevím. Je to fajn docela pán a právě má exkluziv modely. Ještě jednou vám ho ukážu. A příště se můžete těšit na travel service. A já říkám co? Nazdárek, Herpánek.